Brněnské Echo Speciál. Krásné pondělní dopoledne na vlnách Hit Rádia Magic Brno. Máme tu historicky první Brněnské Echo Speciál. Naše dnešní pozvání přijali tři vzácní hosté. Primátor statutárního města Brna, pan Roman Onderka. Pěkné dopoledne. Předsedkyně finančního výboru magistrátu města Brna, paní Naděžda Křemečková. Příjemné pondělní dopoledne. A také ředitelka Brněnského turistického informačního centra, paní Petra Kačírková. Hezké dopoledne. Nejprve jsme ale vyrazili do ulic, abychom se Brněnů zeptali na anketní otázku. Brno musí šetřit. Kdybyste vy byli primátor anebo primátorka, kde byste vyhledali úspory? Tak já, kdyby byla primátorkou, tak bych určitě spoplatnila noční rozjezdy, protože když ti lidi mají na zábavu mladí, tak proč by neměli i na 20 korunový nebo kolik korun na dopravu? Tak v podstatě je to hodně těžké. Kdyby byl primátor, tak bych škrtal asi tam, kde se hodně investuje, v podstatě nejsou takový výsledky, jako těžký do toho, když člověk nevidí, že? Takže asi na úřednických postech. Tak já bych určitě ušetřila na tom, že bych z Riviéry, kde jsou píč kurty a sportovní jakoby areál, nedělala já dopravní hřiště pro děti. Tak asi bych odložila takovou tu správu parku a opravu, protože si myslím, že v této chvíli je to úplně zbytečné, že je lepší použít peníze někam jinam. Pane primátore, tolik hlas lidu, co vy na to? Tak ono to není úplně tak jednoduché. Ono je to vždy z penězi města jako z penězi rozpočtu domácností. Taky uvažujete, když máte méně peněz, co omezit, co vynechat. Bezesporu asi, když si přinesete na výplatu méně finančních prostředků, tak asi nepůjdete do kavárny na kávu, možná vynecháte kino nebo divadlo. Nepojedete vůbec na dovolenou, nebo na tu dovolenou pojedete, ale nebude určitě taková, jakou jste si naplánovala. A ve městě je to podobné. Těch aktivit je strašně moc a musíte šetřit. Co se týče rozjezdu a vůbec fungování dopravního podniku, tak chápu, že občanům města se nelíbí ta situace s ohledem na to, že ty linky musíme nějakým způsobem regulovat, že odstraňovat dvojité spoje, snažit se hledat to ratio, které je ještě únosné pro i dopravní podnik a hlavně občany města Brna. Víte, ono, kdyby tomu tak nebylo, tak zhruba do dopravního podniku bychom řešili částku někde mezi 50 až 100 miliony ročně, což za 10 let nepředpokládáme, že se ta ekonomika nějak razantně zlepší za to období, tak by nás to stálo městský rozpočet 1 miliardu navíc pro dopravní podnik. To znamená, do dopravního podniku bychom přispívali částkou skoro 3 miliardy korun a ve městě Brně by se v ten daný moment nic nedělo, protože bychom neměli finanční prostředky na nic jiného, to znamená na žádné nové stavby, město by se zastavilo. Je nutné šetřit i tam, i v příspěvkových organizacích, i na úřednických postech, tak jak zde padlo, i na místech, která třeba někdy bolí, to znamená, že musíme zastavit investice nebo jejich čas prodloužit. Dalo by se říct, že v rámci té ankety, kterou jsem slyšel u vás, tak lze s těmi názory souhlasit a to portfolio toho šetření je, ale samozřejmě ještě daleko větší. Co říkáte na názor paní, která navrhovala zdražit noční rozjezdy? Zdražení jízdného v noci, tak si to dokáže představit, protože opravdu převážná část obyvatel města v noci jezdí za zábavu anebo ze zábavy. Jestli to z restaurací nebo koncertu, teď není podstatné. Co se týče toho minima těch obyvatel, tak to jsou samozřejmě lidé, kteří jezdí do práce. A to můžou být od policistů, železničářů až po třeba lékaře či zdravotní sestry. A tam je nutné najít někde ten horizont toho, abychom vyhověli všem. Tolik slova pana primátora a za chvilku už bude řeč o rozpočtu města Brna na rok 2013. Brněnské Echo Speciál. S jakou částkou bude město Brno hospodařit v letošním roce, tak to už je otázka na primátora Romana Onderku. Tak je nutné říci, že město Brno hospodařilo s částkou, která byla poměrně vysoká. Co se týče letošního roku, tak zdroje jsou na necelých 11 miliardách korun. V minulosti to bylo o miliardu více. Tady je potřeba říci, že vše souvisí se vším. Je to záležitost nejen finanční krize, která nás stojí řádově miliardu až miliardu 200 milionů. Je to otázka nového zákonu o rozpočtové určení daní, na kterém se podepsal pan Kalousek, jakožto ministr financí, na kterého se opravdu hodně zlobím, protože město přišlo o 250 milionů korun. Ale samozřejmě i daňové výnosy, které nejsou takové, jaké nám vláda slibuje a každý měsíc je ministerstvo financí upravuje. A my samozřejmě v ten daný moment
fond, máme těch finančních prostředků opravdu méně a máme dvě možnosti. První šetřit a druhá více se snažit o získání evropských peněz. Obě dvě ty možnosti se snažíme využít a musím říct, že za poslední zhruba 4 roky se blížíme k části 4 miliard vyčerpaných finančních prostředků z Evropské unie, což je, si myslím, ten pozitivní precedens v rámci České republiky i Evropy. Na druhou stranu ale musíme využívat i rezervy a šetřit více s ohledem na to, že z minulosti nám tady zůstaly dluhy a ty dluhy byly zhruba 7,5 miliardy, když jsem nastupoval před 7 lety jako primátor a mně se podařilo ušetřit více jak 2 miliardy korun a v tom trendu musím město Brno pokračovat, aby bylo do budoucna zdravé a rozvíjející. Když už jste zmínil dopravu, můžete ve stručnosti říct, v jakých dalších oblastech musí Brno šetřit? Ve stručnosti tak to je tak na hodinu a půl asi, ale musím říci, že to jsou příspěvkové organizace, je to od zoologické zahrady počínaje přes všechny divadla, brněnskou filharmonii, Maherova knihovna. Jsou to zdravotnická zařízení, ať poliklinika na Zahradníkově či Bílý dům, nebo urazová nemocnice, potažmo Milosrdní bratři. Jsou to jednotlivé odbory magistrátu, jsou to akciové společnosti, od dopravního podniku počínaje přes teplárny až po brněnské vodárny, hřbitovy města Brna. Dotýká se to opravdu úplně všech, kteří mají co dočinění s městem Brna. Paní Křemečková, vy jste první ženou finančního výboru magistrátu. Můžete nám nejprve nastínit, co je vůbec úkolem takového výboru? Úkolem finančního výboru není jenom kontrolování v uvazovkách výplatní pásky, jestli skutečně to, co máme slíbené od zaměstnavatele, dostaneme, ale jestli můžeme získat i jiné zdroje, to znamená jmenované dotace z Evropské unie, další možnosti od státu a od potenciálních investorů. Tím, že finanční výbor se zabývá jak příjmy, tak i plněním výdajů, to znamená na začátku roku při přípravě rozpočtu na aktuální období se určí, jakým způsobem budou výdaje rozděleny, a to jak provozní, tak i investiční, a my kontrolujeme jejich plnění, to znamená, zda použité finanční prostředky byly v souladu s tím, jak jsme se domluvili, že budou využity na investice, které měly být vyhotoveny. Jak těžké bude pro Brno podle vašeho názoru hospodařit s nastaveným rozpočtem? Bude to velmi těžké. My se musíme vyrovnat nejenom s poklesem daňových výnosů, které zhruba od roku 2009 velmi těžce město pociťuje. A ta částka, už o ní mluvil pan primátor, je více než 1 miliarda ročně. Kromě toho se město Brno muselo poprvé vypořádat s propadem asi 250 milionů korun, které nám byly sníženy v rámci nového zákona o rozpočtovém určení daní. To znamená, že my jsme se snažili nastavit tak, aby investice, které jsou v tuto chvíli pod smlouvami, to znamená ty, které jsou již od předchozích let v běhu, anebo ty investice, které máme v plánu a chceme realizovat, tak aby na ně byly finanční prostředky k dispozici. Stejně tak, abychom naplnili provozní výdaje, to znamená, jak o tom mluvil pan primátor, jak správa města, tak i příspěvkové a akciové společnosti. Brněnské echo speciál. Jak všichni víme, Brno musí šetřit, nicméně jihomoravskou metropoli čeká řada investičních akcí. Které jsou ty nejdůležitější, pane primátore? Tak já si myslím, že je potřeba napřed připomenout, že investiční akce, které se v Brně staví, tak nejsou jenom z peněz města Brna, na některých se město jenom podílí a samozřejmě některé jsou v rukou soukromých investorů. A tady si myslím, že Brno odvádí velmi dobrou práci ve spolupráci právě se soukromými investory. Už za chvíli se bude týčit nad městem nejvyšší budova v České republice, která měří 111 metrů a ten můj požadavek na to, aby investoři zvážili tuto výšku, nebyl kvůli těm jedničkám, jak o tom někteří redaktoři rádi píší, ale protože to bude opravdu nejvyšší budova a já mám rád, když město je nejlepší, má věci nejkvalitnější a v tomto případě mít nejvyšší budovu je opravdu zajímavé. AZ Aura. Vlastně část města, kde jsme povolili výstavu těchto mrakodrapů a které do budoucna zaznamená poměrně silný rozvoj. Určitě je potřeba zmínit stavbu roku loňského roku, a to brněnskou hvězdárnu, v které budeme pokračovat i v letošním roce. Díky tomu bude zavřena na zhruba 3 měsíce a to s ohledem na to, že zde budeme dokončovat digitalizaci. V ten daný moment se brněnská hvězdárna stane nejmodernější hvězdárnou v Evropě a bude konkurovat opravdu
k těm nejlepším na celém světě. A můžete zmínit i další investiční akce? Tak co se týče městského okruhu, tam jsme konečně dokončili ve spolupráci s ministerstvem dopravy, potažmo ředitelstvím silnic a dálnic, výstavbu dobrovských tunelů. Samozřejmě každý, kdo z nás jezdí autem, tak ví, že tam to hrdlo mezi tunely a následně nájezdem na dálnici v pisárkách, to znamená Hlinkami, že je stále toto hrdlo neprůjezdné a že je špatné. To znamená, to je úkol pro nás a pro budoucí setkání a nebojím se slova lobování právě na ministerstvo dopravy, aby co nejrychleji začala tato práce a zatím ty přísliby jsou pozitivní. Zelený trh, to mi trošku připomíná Neverending Story, protože už druhý rok říkáme, že vždycky se ta oprava posune, ale tentokrát už to bude opravdu naposledy. Řeknu ten důvod, ten je poměrně prozaický a to s ohledem na stánkaře, kteří zde působí a samozřejmě na vánoční trhy chceme to omezení, aby bylo co nejkratší, co nejmenší, aby ta oprava byla co nejrychlejší, protože to zkulturnění tohoto prostředí je velmi důležité, protože je to vlastně předposlední už náměstí, které nám chybí v té historické části. Poslední už bude pouze Dominikánské náměstí a ten trh, to je tradice města Brna, na to jsou všichni zvyklí. Patří to k určité historii města Brna, na kterou jsme všichni hrdí. Co všechno se bude dít na ulici Milady Horákové? Ulice Milady Horákové, tak to bude zase jedna z věcí, na kterou já očekávám, že mi bude chodit hodně dopisů, mailů, protože samozřejmě je to jedna z stepen dopravních ve městě Brně. My se snažíme také samozřejmě, aby ta oprava byla co nejkratší, ale máme už zkušenosti, ať s ulicí Joštovou, s Husovou a s dalšími, které byly podobně, možná některé i více náročné, například ulice Husová. A ta doprava zde opravdu bude zastavená na období někdy do konce roku 2014, což znamená, že nebude jednoduchou záležitostí, ale samozřejmě poctivě se na to připravují brněnské komunikace, městští strážníci, dopravní podnik města Brna, tak aby ta náhrada těch objezdů a výluk a podobných opatření, která jsou nutná, aby byly co nejkorektnější ve vztahu právě k uživatelům brněnských komunikací, ať to jsou občané nebo turisté. Nedostatek parkovacích míst by měly vyřešit parkovací domy. V jaké fázi je jejich výstavba? Tak tady využíváme jeden projekt, který by se dal nazvat částečně jako PPP, to znamená koncesní smlouva, která je před Jiráčkovým divadlem. Bude to podzemní parkování, tam už je vidět oplocení a už jsou tam vidět práce, to znamená do roka a do dne. Jsem přesvědčen o tom, že tento prostor bude kultivován a bude zde nový parkovací dům v podzemí, jestli to tak lze říci. Druhá věc je parkovací dům na ulici Husové a pak na ulici Veselé. Co se týče parkovacího domu na ulici Husové, tam jsme těsně před ukončením územního rozhodnutí, to znamená, když opravdu půjde všechno dobře, včetně stavebního povolení, dokážu si představit, že buď na podzim letošního roku nebo na jaře příštího by se mělo kopnout do země, to znamená, a od té chvíle do roka do dne by měl tento parkovací dům stát. Co se týče ulice Veselé, byl by to třetí v řadě, tam si ten termín nedokáží odhadnout, ale již poté, co bude dokončeno parkování před Jiráčkovým divadlem a potom ulice Husová, bude potažmo s ulicí Kavnicovou ten trojúhelník těch parkovacích domů u toho historického jádra de facto dokončený a myslím si, že tím pádem by mohlo být v této části to parkování vyřešeno. I když je potřeba si uvědomit, že, jak říká klasik, chceš-li si koupit koně, musíš mít také seno. To znamená dát mu něco žrát, tak to samé platí o autu. A auto není jenom o tom, že ho člověk užívá, ale musí počítat nejen s benzínem nebo s naftou, musí počítat s povinným ručením, musí počítat někdy s pojištěním, ale hlavně také s parkováním. A my v Brně jsme si navykli, že nejideálnější parkování je zdarma. A z tohoto pohledu nás čeká trošku taková ta zkouška dospělosti s ohledem právě na parkovací domy. A jestli byste se mě zeptala, které vlastně parkování bude tedy nejrychleji Brňan vidět v roce 2013, tak je to určitě parkovací dům na Kopečné, který není tím rozsahem tak obrovský, protože tam se jedná zhruba 80 až 90 parkovacích míst, ale je stejně důležitý jako ty velké, protože nám odlehčí komunikace
v té historické části města Brna. Paní Křemečková, další důležitou investiční akcí je retenční nádrž Jana Vajnova, která mimo jiné podpoří také rozvoj jižního centra. Výstavba této nádrže je velmi důležitá pro budoucí rozvoj městské části zvané jižní centrum. Je to důležité proto, aby investoři, kteří se tam hlásí a chtěli by zde budovat svá sídla, mohli se připojovat na stoky a vodárny, které se tímto budují, to znamená ať už ulice Heršpická nebo další ulice přilehlé k této části. To byla typická otázka na to, kam mizí finanční prostředky z rozpočtu města Brna. Oni totiž mizí a nejsou vidět. To je typický příklad například kolektoru, který jde z městské části Brno-střed od Domu umění a končí na Brně jihu, aby tam vůbec někdo mohl začít něco stavět. To je otázka 100 milionů korun. Další kanalizace, kterou budeme stavět a kde se pokusíme čerpat finanční prostředky ve výši až 900 milionů, ale samotná investice je za 2 miliardy korun. A ona nebude vidět. Ona bude vidět pouze v momentu, kdy se bude stavět. Takže to jsou investice, které my politici nemáme rádi, protože to není o té stříhání těch pásek, ale jsou to věci, které vyžadují hodně peněz, hodně práce, hodně námahy. A v tomto případě je hodně lobování v rámci evropských fondů. A finále je takové, že vlastně nikdo z občanů nevidí. Ale jsou důležité, jsou bytostně důležité pro naše město, protože umožní do budoucna jeho rozvoj. Město také opravuje domy v takzvané problémové zóně a ozývají se hlasy, že je to zbytečná investice. Jak to vidíte vy, pane primátore? Určitě zbytečná investice to není. Je potřeba si uvědomit, že ať si řekneme ulici Bratislavskou či Cejl a další, tak to jsou ulice, které jsou v úplně v té nejbližší možné vzdálenosti od středu města, od toho historického jádra. Ta lokalita má úplně jinou hodnotu, než jakou má nyní, když tam jsou staré domy, když se tam o to nikdo nestará, na každém rohu je nějaká herna nebo zastavárna, večer se tam člověk bojí projít a podobně. A s tím něco musíme udělat. Ti starší z nás, kteří si pamatují období třeba před 10, před 20 lety, tak si vzpomenou třeba na ulici Hybešovou Václavskou, jak vypadala. Vzpomenou si na právě Bratislavskou Cejl, když šli od Malinovského náměstí. A dneska ta situace je jiná. Po Hybešově se dá normálně chodit, po Václavské taky. Co se týče od Malinovského náměstí, tak díky tomu, že se nám podařilo tam získat i některé firmy, jako je Báňský úřad, tak to znamená kamery, ochranka, kultivace té budovy, kultivace toho prostředí. A já si myslím, že to veškerou činnost, kterou děláme, i když to stojí velké peníze, tak děláme pro budoucnost toho města a de facto pro naše děti. Tím ale všechny novinky letošního roku nekončí. Těšit se můžeme na novou expozici klokanů a orlů a taky africkou vesnici v brněnské zoo. Také pokračují další opravy hradu Špilberk, pokračuje i oprava parku Koliště a Moravské náměstí brzy ozdobí nová jezdecká socha. Brněnské echo speciál. Událostí číslo 1 na Moravě i v Brně je 1150. výročí příchodu Cyrila a Metoděje na Moravu. Jak se do těchto oslav zapojí brněnské turistické informační centrum? To už je otázka na vás, paní ředitelko Kačírková. Ne úplně teď z města Brna, ale město Brno jako takové se skutečně spolu podílí rovněž na těch širších oslavách Cyrila a Metoděje. Zmiňuje například nově nastudované představení městským divadlem právě Cyrila a Metoděje, které bude prezentováno v těch letních měsících v prostorách biskupského dvora. No a samozřejmě vlastně exteriérová plastika na pozadí právě katedrály svatého Petra a Pavla. Nicméně takové ty hlavní oslavy, skutečně spojené i s poutěmi a s takým tím kulturně společenským programem, budou situované do oblasti Mikulčic a Velehradu, zhruba termínově květen, červen. Naše pozice v tomto ohledu je především o tom informování občanů, provazování informací, jak se případně kam dostat, termíny avizovat tak, aby skutečně co nejširší publikum mělo šanci se těch aktivit účastnit. Slavit budou ale i sportovci, a to rovnou stovku od založení fotbalové zbrojovky. Tak to je asi potřeba se zeptat přímo majitelů klubu. Vím ale, že samozřejmě oslavy budou v Brně probíhat. Vím, že tam byl ambiciózní nápad, jak do Brna přitáhnout nějaký světový klub. V tomto případě myslím, že to byl Madrid. Ale finále je takové, že do Brna přijede Slovan Bratislava a
přiznám se, že mně se to líbí o něco více, protože já si pamatuju ještě na to období slavné zbrojovky, kdy po výhře nebo po získání titulu jediném, který získala, tak hrála ty poháry UEFA a další. A právě v tom období jsme bojovali o tyto poháry s takovými týmy, jako byl Slovan Bratislava, Sparta Praha, Baník Ostrava a ostatní v lize. A potom jsme se účastnili právě těch pohárů. To znamená, bude to pro tu moji generaci, to bude vzpomínka na zlatá léta zbrojovky, kdy ještě hrávala za Lužánkami, a já osobně se na to velice těším. Letos oslaví 85. narozeniny také brněnské výstaviště. A v této souvislosti se nabízí otázka, jak pokročila jednání o odkupu akcií. Je ve hře nějaký konkrétní termín? Bezesporu ten konkrétní termín je rok 2013, ale konkrétnější být nemohu. Já jsem nechtěl být nezdvořilý, já se přiznám, že pouze mi dělá velký problém vyjadřovat to, co si myslím a jak budeme konat ve městě, abychom byli podle módy dnešní doby 21. století transparentní ze vším všudy a hlavně, ale aby na tom to město neprodělalo. Ono to totiž není jednoduché, to je klasické obchodní jednání a můj úkol jako primátora, stejně tak jako všech ve vedení města, je jasný: získat akcie města Brna, ale za co nejmenší cenu. Z tohoto hlediska ta sdílnost primátora v některých rozhodnutích, kdyby to, co udělá, je velmi složitá. Tady mohu říct pouze to, že samozřejmě komunikujeme ve vztahu rada města Brna, potažmo zástupci Messe Düsseldorf. My jsme naposledy poslali dopis, kterým vyjadřujeme, jak bychom si představovali další jednání, to znamená, že bychom společně nechali udělat odhad obchodního jmění brněnských veletrhů a následně poté už přijde takový ten vatikánský syndrom, já tomu říkám, to znamená, že se zavřou ti vyjednavači do jedné místnosti a dokud ten tým nevyjde z toho komína, tak se prostě nedohodnou. A tam budeme jednat opravdu o tom, za kolik a v jakém časovém horizontu by bylo možné udělat tuto transakci. Musí být pro město Brno výhodná, to je cíl číslo jedna. Město ale v rozpočtu s částkou na odkup akcií nepočítá. Jak budete reagovat, pokud k dohodě dojde? Pokud ta dohoda bude uskutečnitelná, a to znamená, my se dohodneme na nějaké ceně, tak jediné, co vám v tento moment mohu říci, primátor města Brna ví, kde ty finanční prostředky vezme. A to si myslím, že je důležité. Brněnské echo speciál. Brno čeká řada oblíbených a tradičních akcí, jako jsou třeba Shakespeareovské slavnosti, Brno, město uprostřed Evropy nebo divadelní svět. A to už je parketa pro vás, paní ředitelko. Tak já určitě budu taková trošku kaleidoskopická, protože ten širší kalendárium návštěvníci města, ale i rezidenti samozřejmě mohou najít na našich webových stránkách, včetně toho, že vzniklo takovéto klasické kalendárium do ruky, takže už teď je vlastně není k dispozici na informačních centrech. Co je určitě důležité a o čem tady se mluvilo, už vlastně jsou investice, které nejsou na první pohled vidět. A to je například příklad brněnského podzimí. To skutečně, pokud nevíte, že ho máte hledat, tak ho nenajdete. Je to projekt, který v loňském roce byl skončený v té své druhé etapě, to znamená, máme tři provozy brněnského podzemí, labyrint pod Zelným trhem, Mincmistrovský sklep a v loňském roce v polovině roku zpřístupněnou kostnici pod děkanským kostelem svatého Jakuba. Když zůstaneme u těch peněz, protože ty si myslím, že jsou hodně důležité, tak 120 milionů stála přestavba a stavba vůbec brněnského podzemí, 20 milionů je v expozicích. Dalších 40 milionů stála kostnice, takže skutečně ty miliony, které návštěvníci najednou mohou potkat při té svojí trase městem, nejsou na první pohled viditelné, ale jsou právě deponované v podzemí. Kostnice byla velkým tákem loňského roku, a protože vlastně v té oblasti cestovního ruchu se Brno definuje jako kulturní destinace s tím zaměřením na vlastně společenský život, návštěvnicky přívětivou destinaci, tak my velmi akcentujeme zážitkovou turistiku. A právě v rámci té zážitkové turistiky vzniklo něco, co vůbec nikde nemají, a to je takzvaná funerální trasa. Vzniklo tomu i leták. My jsme se rozhodli vlastně v tomto roce hodně akcentovat vznik produktových balíčků právě v oblasti cestovního ruchu. A je to s ohledem i na ty velké akce, které se ve městě konají. A ty akce vlastně zasahují nejen toho rezidenta, ale i návštěvníka, který buď je tuzemského ražení, anebo tedy zahraniční návštěvník. A ty balíčky skutečně velmi provazují možnosti strávení ve městě Brně delšího pobytu, než pouze jít na tu akci samotnou, ale podívat se ještě po jiných aktivitách, navštívit různá
jiná místa. Mnohdy totiž ten návštěvník neví, co toho města má chtít a z toho důvodu vlastně vznikají a připravují se i nové webové stránky, což já vnímám jako takové okno do města. Prostě člověk neví, proč by do Brna chtěl přijet, podívá se a tam skutečně má návrh na to, jakým způsobem strávit ve městě svůj volný čas. Navíc Brno má úžasnou polohu, 7 památek UNESCO v dojezdnosti 100 kilometrů. To skutečně tím se nemůže pochlubit žádné jiné evropské město. Už v loňském roce se mluvilo o tom, že se rozšíří letní promítání ze dvora Městského divadla Brno i do centra města. Tento plán stále platí, paní ředitelko? Ta úvaha skutečně zatím směřuje tomu, že bychom lokalizovali kino na oblast Kraví hory, kde je samozřejmě i koupaliště, je tam hvězdárna. My v tomto okamžiku ladíme spíše technické parametry, jestli je možné v rámci hluku, v rámci samozřejmě i toho posunutí času, nemůžeme promítat od 8 večer, ale musíme až od těch 10 hodin, to znamená prostě vyhláška o hluku a podobně, je tam zástavba. Takže v tomto okamžiku se vyjednávají ty technické parametry, pokud toto všechno klapne, tak my skutečně budeme schopni provozovat letní kino zhruba od toho termínu červen až srpen, každý vlastně den v týdnu. Jedním z nejatraktivnějších suvenýrů ve městě Brně jsou kuličky vypadávající z orloje na náměstí Svobody. Jaké budou ty letošní? My ty edice chystáme, ty klasické, to znamená, že každý den v 11 vypadne s tou opravdu vlajkou města Brna. Ty jsou pravidelné, že vždycky při dnech Brna vypadne ta černá, to znamená, která mohla jediná zabít Torstensona při obléhání města Brna v 30-leté válce, ta taky platí. Do třetice, ty, které padají každou hodinu o vánočních svátcích a budou mít každý rok jiný design. Letos nebo v loňském roce měli toho andílka, předtím rok měli citaci z Bible, tak to také platí. No a do toho každý rok vždycky vymyslíme něco zajímavého, něco výjimečného. Máte se na co těšit, já si myslím, že ti sběratelé, kteří tam stojí každý den, tak ty určitě také. Můžete alespoň prozradit, jestli ta nová kulička se vztahuje k akci, která tady dnes zazněla? Mlčíme oba dva a kýváme hlavou. Tak teď jsme chvíli mlčili, ale za chvilku už budeme pokračovat dál. Slovo dostane brněnský sport. Brněnské echo speciál. Ačkoliv ještě netušíme, kolik medailí a úspěchů letos brněnští sportovci vybojují, už teď víme, že budou mít několik důvodů k radosti. O výročí fotbalové zbrojovky už byla řeč, ale vy byste se na nás asi, pane primátore, zlobil, kdybychom zapomněli na hokej. Já doufám, že se nám podaří prorazit tu magickou jedenáctku a dopracovat se k tomu 12. titulu. Nevím, jestli to bude v té letošní sezóně nebo v té další, ale i když teďka v poslední době ta Kometa neměla ty výkony, které by nás potěšily a prohrávala, tak já jí stále věřím a jsem přesvědčen, že ta síla toho týmu a té tradice je tak obrovská, že fanoušci k tomu titulu doženou. Ale sportovní akce během roku to nejsou jenom záležitosti právě vrcholových sportovců. To jsou záležitosti třeba i handicapovaných, to znamená hry bez hranic, kde se připravují sportovci s určitými handicapy a dokonce i skládají v uvozovkách zkoušky ve smyslu své účasti na olympiádách a podobně. Myslím tím paraolympiády. Jsou to záležitosti, které jsou vyššího řádu a mezi ty považuji, kromě jako takových, jako je Eurohockey Tour, tak v hokeji, tak samozřejmě MotoGP, co se Grand Prix ve městě Brně. Já si myslím, že všichni budeme Karlu Abrahamovi držet palce, aby už konečně ta sezona na nové motorce stála za to. Bezesporu to jsou i soutěže, které jsou sportovní, ale my je možná tak nevnímáme. A to třeba Street Dance a další, to znamená, to jsou soutěže na úrovni přeborů, ať krajských, republikových soutěží. Myslím si, že ta nabídka bude opravdu pestrá a tady bych akorát doporučil sledovat to, co v turistickém informačním centru vyjde, protože většina těch pobídek a těch akcí bezesporu tam bude. Brno letos přijde o mistrovství světa v superbajcích. Vnímáte to jako citelnou ztrátu? Já ji považuji za ztrátu bezesporu, se slovíčkem velká či malá bych si nechtěl hrát, protože je to vždy o návštěvnosti takovýchto akcí. Tady je potřeba si uvědomit, že
i finanční prostředky, které přispívá město Brno na takovéto akce, tak to nejsou prostředky, které dává nějakému businessmanovi na to, aby on si za to koupil nového Mercedesa, ale jsou to finanční prostředky na to, aby ta akce mohla být v tom městě uspořádána. A v ten daný moment záleží na velikosti této akce. Je nutné si uvědomit, že tyto závody jsou vždy minimálně dvou, třídenní. To znamená, že sem přijdou turisté z celého světa, sednou si zde do kavárny, musí se někde vyspat, to znamená hotelu, předpokládám, že se nějak dopravují, to znamená koupí pohonné hmoty, dálniční známku a další a to jsou zvýšené daně do státního rozpočtu, potažmo do města Brna, ale hlavně zvýšené tržby těch obchodníků a těch podnikajících osob ve městě Brně. Z tohoto pohledu to vnímám opravdu jako velkou ztrátu. Je potřeba si uvědomit, že tohle jsou akce, které nám dělají obrovskou reklamu. Já když jsem byl asi před 3 lety na Sicílii na dovolené, tak jsem tam vešel do kavárny a tam se mě ptali, odkud jsem. Já jsem říkal z České republiky, oni se ptali, odkud já z Brna. A okamžitě řekli, je Superbike MotoGP. Okamžitě věděli, že se u nás jezdí motorky, ta reklama. Ani si možná neuvědomujeme, jak je silná, jak je velká do toho zahraničí. Po dráze brněnského autodromu jsme dojeli až ke konci dnešního brněnského Echa Speciál. Mockrát vám děkujeme za návštěvu a mám pro vás poslední otázku. Na co se v letošním roce nejvíce těšíte a co byste popřáli Brňanům? Paní Kačírková. Tak já si pro tento kalendářní rok asi nejvíce přeju, aby jsme byli všichni zdraví, protože já si myslím, že to zdraví je takový základ tomu, abyste mohli dobře pracovat, aby se všechno prostě dařilo tak, jak má. Takže já přeji sobě, své rodině, ale i všem, kteří poslouchají to dnešní vysílání, hodně pevného zdraví v tomto roce. A na co se těšíte? Já se v tomto roce těším, protože mám malé děti, že se mě podaří konečně se vyspat celou noc. Paní Křemičková. Tak já kromě toho, co řekla Petra, to znamená to zdraví, které považuji taktéž za nejdůležitější věc, a to už ať pro svou rodinu, tak pro všechny obyvatele, tak bych přála všem, aby byli spokojeni, protože ta dnešní doba je složitá, ať už co se týče ekonomické situace, tak i toho, co je nám někdy předstíráno, že to je špatné, a ono to ve finále, když si to člověk projde sám, může být i jinak. Na co se těším já, tak vzhledem k tomu, že mám dceru v první třídě, tak se těším na vysvědčení. Ono nás čeká tady to první pololetní už tento týden a těším se samozřejmě i na to závěrečné v červnu a pak na první prázdniny. A poslední slovo má primátor města Brna Roman Onderka. Tak u mě je to trošku složitější. Já vnímám totiž čím dál tím víc takovou tu v uvozovkách blbou náladu a nejenom ve městě Brně a vůbec celé České republice. Já bych si přál, kdybych potkával aspoň u nás ve městě lidi a bez rozdílu věku, postavení, které budou mít na tvářích úsměv. Proto bych chtěl všem Brňákům popřát štěstí. Když budete mít štěstí, budete mít i zdraví. A když budete mít ten úsměv, já si myslím, že se nám bude žít daleko lépe. No a na co se těším? Já jsem trošku pověrčivý, trošku více, takže se mnou je to s tím těšením trošku složitější. Každopádně, takže já to trošku obrátím, na co se netěším, to znamená u mě, že se těším. Tak je listopad každého roku, protože vždy mám tu čest jet za svým přítelem Milanem Kunderou do Paříže za čestným občanem města Brna významnou osobností. Teď nemyslím po té stránce literární, to o tom ví každý celý svět, ale bavím se o něm jako o člověkovi. Je to člověk, který, když s ním strávím ten den, tak mě nabije energii na dalších 365 dní, který mi otevře oči v některých věcech, a to nejen v kultuře. On i jeho žena jsou velice noblesní pár a opravdu se do té Paříže za ním na deci dobrého vína těším. Děkujeme za pozornost a za měsíc u dalšího brněnského Echa Speciál naslyšenou. Brněnské Echo Speciál na Hit Rádiu Magic Brno.